Tak jsme si odpočinuli ve wellness, já bych si dal, teď mě hrozně vyhládlo v té rašelině, já bych si dal něco k jídlu. Myslíš, že taková syrová ryba je vhodná? To je ta, co plavala v té rašelině. Plavala, ale už neplave. My teď totiž narážíme na výrobu sushi, na konzumaci sushi a na japonskou kuchyni a o té si budeme povídat. Může být, jsem pro. To vítám, navíc zůstaneme v takovém wellness zdravém stylu, si myslím, v tuto chvíli. Tak vítáme ve studiu Petru Tomanovou, provozovatelku restaurace a také provozovatelku možná zážitkových sushi večerů. Dobrý den. Děkuji, krásný den vám přeju. Možná vám i odbornici na sushi. Můžeme říct. Ano, můžeme to tak říct. Moc vám to sluší. Je to nějaký oděv, který k suši patří? Rituální? Zážitkový? Já tady tento oděv nosím na moje zážitkové suši večery, ale jinak je to takový jako japonský oblek, který se možná, že to nosili gejši, i když oni nosili spíš takové ty, dejme tomu, župany, ale tohle už je taková, jako dejme tomu, level, jiná móda. Nebo dejme tomu, vyšší level. Ano, přesně tak, vyšší level. Ale je to jakoby japonský dámský oděv. Ano, přesně tak, přesně tak. Tak a v tom to teda servírujete, obsluhujete, připravujete? Ano, přesně tak. Naše zážitkové sushi večery tkví v tom, že to není jenom o tom jídle samotném nebo o tom sushi, ale spíš my lidi seznámíme s kulturou, jak vůbec sushi, jak se stoluje u sushi a celkově nějakým způsobem ta atmosféra je japonská. Takže my jsme tam vlastně v takových dress kódech, potom výzdoba je tomu uspůsobená a většinou spolupracujeme s nějakým barem, kavárnou nebo restaurací, kde se domluvíme a proměníme to vlastně na jeden večer v Japonsku. Japonsko ve střední Evropě. Je to příjemnější, než tam letět, tedy, nebo je to snažší. Je sushi to nejtradičnější, nejvíc charakteristické jídlo pro Japonsko? Je to jakoby národní pokrmář? My to tak vnímáme. Je to tak, protože vlastně sushi už je od nějakého sahá do 7. století nebo 9. Ono záleží, protože těch pramenů, kteří o tom mluví a píšou, je víc a já jako sama nemůžu posoudit, co je správné. Takže já akorát můžu jakoby sdělit to, co vím, že sushi, jestli můžu říct takový příběh, jak vůbec vzniklo. No, velmi rádi. Tak vlastně v tom 7. století a byl to takový, jako dejme tomu, mladík, který chtěl uchovávat svoje ryby čerstvé, tak udělal to, nevím, jak ho to napadlo, jakým způsobem, ale tu rybu dal do rýže, uchoval ji pod kámen a vlastně pod nějakým tlakem vzduchu a nevím, co všechno tam vlastně probíhalo, ale říká se tomu fermentace, což je kvašení a tím ta ryba zůstala vlastně uchovaná po několik měsíců a dokonce i let. Takže on vlastně zase vzal ten kámen, vzal tu rybu, vlastně tu rýži prostě odhodil a tu rybu mohl konzumovat. A potom zjistili, že vlastně ono to chutná dobře i s tou rýží. Takže to začal konzumovat i s tou rýží a potom už se zase do toho připletla řasa, protože tam rostla prostě v moři a tak podobně prostě celý ten vývoj toho sushi a i proč je tam zázvor, proč je tam wasabi, tak to má svoje opodstatnění. Oni jsou velmi chytří. To by nás zajímalo, proč? Protože jsou takový konzumenti, kteří třeba wasabi jako já nemusí v té kombinaci se sushi, přestože ho mám ráda. Ale přiznám se, že opravdu nevím, proč třeba to wasabi by tam mělo být. A máte ráda syrové ryby? No, co se týká sushi, tak to jako zblajznu, to jo. Ale žádnou kombinaci tady s wasabi, anebo dokonce ani svého... No, wasabi pálí tě jazyček, že? Potom. Ano, přesně tak, ale já nemusím ani tu svou omáčku. Ale asi předpokládám, že to teda k tomu správnému sushi patří. Určitě, ono to wasabi je právě, proto jsem se ptala na ty syrové ryby, je to potřeba díky tomu, že to wasabi je vlastně křen, japonský křen, který, dejme tomu, zahubí parazity, které se vyskytují v syrovém mase. Což se vyskytuje nejenom v rybách, ale i v normálním syrovém mase, hovězím a tak podobně. Takže když si dáváme tatarák, tak opatrně. To znamená, že wasabi nám nějakým způsobem neutralizuje celkově tady ty parazity a nic se nám nemůže stát v podstatě. To byla kauza nedávno. Takže to má funkci. Ano. No určitě má to funkci. S červíčkama, kteří se vyskytují v suši. Neslyšel jsem to, byste to možná určitě zaznamenala. Jo. A teď si uvědomuju, jakou jsem udělala. No právě, že se objevují ti paraziti v suši, v té syrové rybě. Ano. A my když to skonzumujeme, že jo, tak máme problém. A tak vlastně takže si já teď mám říká, problém. Že Zuzi, že to wasabi není zas tak špatný, že? Teď si to v hlavě
přeprogramovat. Ono to zase tak nepálí. No dobře, přesně tak. Pro své zdraví, co bych udělala. A jako s tou sojovkou? S tou sojovkou ta spíš jako dodá, dejme tomu, takovou tu slanou chuť a celkově to podtrhne. Ona tam ani nemusí být, dřív to nekonzumovali se sojovou omáčkou, takže ten starý postup je bez ní, ale potom se to tak nějak jako přidalo. A přímo v Japonsku používají tu sojovku? Nebo? Používají, jo. Ale záleží kdo, jako to je restaurace od restaurace. Jako... Není to vždy, ne. Ale a zázvor? Zázvor je na to, aby odstředěval chutě mezi jednotlivými kousky. To znamená, když máte maki, což je takový základní tvar sushi, potom máte Kalifornii, zase jiný kousek s jinými ingrediencemi, tak ten zázvor vám nějakým způsobem to neutralizuje a vy máte ty chuťové buňky, abyste poznali, co všechno je v tom druhém kousku. Takže zázvor bychom si měli dávat mezi tím? Ano, přesně tak, mezi. Ale lidé se ho pletou třeba s nakládaným lososem nebo s uzeným lososem. Jo. A stačí si přičichnout a už je to ano, jasné. Ano, přesně tak. Dobře, potom tady máme ten, to je třešňový květ? Tady to? No, ta větvička. To je dekorace, kterou tady chtěli sníst, ale jsem říkala, že to se nepapá. To je jenom to mě. Ano, já to chápu, ale je to proto jako znak japonská. Jo, je to, jo, přesně tak, je to znak taková sakura. Jo, přesně tak. No tak pojďme se možná pustit do přípravy. Dobře. A při té přípravě můžeme povídat o sushi, ať už všeobecně, nebo právě o té jeho konkrétní přípravě. Určitě, jako co je asi potřeba, že jo? Jste říkala, že jste si koupila balíček pro koupila sushi. Koupila jsem si sushi set s tím, že si to doma vyrobím tak, jak to má být. No, ještě jsem k tomu nedospěla, ale strašně ráda se teď přijde. Takže co potřebujete? Je to taková bambusová podložka, která je ideální na maki, což, jak jsem říkala, je nejzákladnější druh sushi. Ano. Potřebujeme řasu, která se kupuje většinou teda jakoby v takových delších čtvercích, ale já ji stříhám na půl, aby to bylo vlastně na ideální tvar a velikost. Potřebujeme, jak jsem říká, wasabi, potřebujeme nakládaný zázvor. Člověka zmátne, že on ten zázvor je růžový, ale je to jenom díky tomu, že on je naložený a je tam nějaké barvivo. Takže když si to chceme naložit doma a udělat z čerstvého zázvoru, tak je proto potřeba akorát cukr, ocet, sůl a potom buď třeba červená řepa nebo červené zelí. To zabarví právě. Jo, to zabarví, přesně tak. Takže přírodní barvivo. Ano. Wasabi si asi nevyrobíme, že to? Wasabi se nevyrobí, to se normálně kupuje v prášku. Anebo pasta. Ano, přesně tak, anebo pasta. To koupíte různě v supermarketech. Uh-huh. Tu pastu vyloženě, taková malinká tubička. Uh-huh. A potom, že jo, rýže. To mám taky. Potom rýže a ta je, dejme tomu, speciálně upravená tím, že se tam dává rýžový ocet, který je ochucený cukrem a solí v nějakém určitém poměru. A zase záleží na tom sushi masterovi, jak si to ochutí. Jestli to má rád víc slanější nebo sladší, anebo taky ta rýže může být buď víc jako rozmělněná, anebo tam můžou být cítit úplně ty zrnka rýže. Záleží na každém a potom vlastně ten člověk si vybere tu sushi restauraci, anebo toho sushi master, který mu vyhovuje nejvíc. Takže sushi rýže se dá rozvařit. No jasně, určitě. Ale je to speciální sushi rýže. Jo, přesně tak. Jo, přesně tak. Je to kulato zrna, ano. A sushi master, to jsem taky ještě neslyšela. Ty no? Ano? To je vlastně ten výrobce sushi? Je to ano, to přesně tak. Jo, to chápu, přesně tak. No to budeš ty, ale je to hezký. Jednou ano, určitě zdárně. No přesně tak. Jestli to nevzdáš třeba. Ne. Teď se právě namnadím. Já myslím, že ne. A vlastně ta řasa je, to možná nejde vidět, ale ona je z každé strany, má jiný povrch. A z té strany, ke které je tak jako, dejme tomu manchesterová, trošku taková jako hrubá, tak na tu stranu pokládáme rýži. A je potřeba voda, takže si asi namočím si ruce. Vezmu si rýži, která měla by mít pokojovou teplotu, ta rýže. Ona jakoby tu pokojovou teplotu bude mít tak hezky v tom rýžovaru. Protože kdybyste ji udělali hrnci, tak se vám může připálit a je to takový jako horší. Takže další pravidlo při přípravě sushi, takže rýže vařit v rýžovaru. Jo, je to lepší, rozhodně pro začátečníky, protože ono to potom není úplně, pak se přilepuje a připaluje a to byste pak jako dřív s tím skončila, než byste ji uvařila. Takže jak je to ještě s tím stolováním? Co? Nebo...
Jak to vypadá, tak aby jsme si navodili tu japonskou atmosféru dokonale? Když to má být zážitek? Když to má být zážitek, tak samozřejmě jsou potřeba hulky, že jo? A Japonci mají takové zajímavé pravidla ve stolování, že třeba nemůžou hulkama být o sebe, nebo se nemůžou tím nějakým způsobem to pokládat nějakým vedle sebe, anebo když Japonec tak to odloží hulky už jakoby na talíř, tak to znamená, že dojedl a všichni mu odnesou mu talíř, i když třeba nemá dojezeno. Takže v žádném případě ne. A když vlastně to někdo odloží, tak prostě už nemůže jíst ani kdyby prostě si zavolal číšníka a řekl, já bych chtěl ještě jíst. Tak to by bylo vysoce nespolečenské. Ano, přesně tak, přesně tak. Takže musí mít pořád v ruce? Ano, ano, pořád v ruce a nesmí třeba olizovat ty hůlky vůbec nějakým způsobem pohoršeně jako s nima jako jednat. No. Je na to taková velká A4, co všechno se může a nemůže s hůlkami. A já jsem četla, že správně se sushi má jíst bez hůlek. Je to tak? Ano, ano, je to tak, že vlastně můžete to jíst. Japonci to jí většinou bez hůlek. Přímo ti, kteří jako v Japonsku, tak to jí bez hůlek. Ale ono je to taková kultura, která přišla k nám. K nám sushi přišlo v nějakým 19. 20. století. Takže u nás už vlastně už přišly jenom hůlky. Přišli sami. Přišli, jedna, už přišli hůlky. To znamená, oni ty kousky berou normálně do ruky? Ano, přesně tak, přesně tak. Pro ně je to normální jako kultura stolování, že to všechno berou do ruk, tak jako i v Indii je to normální, že všechno jí rukama. Oni se tak víc přibližují té kultuře, co byla před námi dřív. Hodně, hodně. No. Dřív. Dobře, tak teď tak. Je takové dostatečné množství rýže, co ano, přesně tak. Ta rýže se dává do 3/4 jakoby té řasy. A teď máme ingredience. Já jsem vzala takové, které najdete doma, abyste si to mohla přijít do toho supermarketu, koupit a normálně třeba si vzít okurku a potom i sýr třeba. Takový jako aromatický, který se do toho může hodit. Protože ne každý má rád rybu a lidi si myslí, nebo mají takový zvyk, že sushi nejím, tam je syrová ryba, to mi určitě nebude chutnat. Ale není to tak. Ono jenom jde si na tu chuť zvyknout, nebo jde o to. To je něco jak s olivama. Olivy si dáte jednou, dvakrát, třikrát, nechutnají vám, pak si to dáte jenom kvůli tomu, že je to dobré k vínu a pak prostě si toho koupíte jako velkou vaničku a jíte to u televize. Tak si člověk hodí do Martiny a... Přesně tak. No, ještě v našem případě. Chuť se musí vypěstovat zkrátka. Přesně tak. Ano, určitě. Tudíž sushi může být i v uvozovkách vegetariánský, nemusí tam být vždycky určitě, ryba. Jo. Určitě. A hlavně jakože je to velmi oblíbené jídlo vegetariánů. Protože jako víš, že se tam můžou dát různé. Japonci jí opravdu suši bez toho, aby tam byla ryba? Určitě, určitě. Tam můžete dát avokádo, můžete tam dát třeba už novodobý mango, můžete tam dát tu okurku, i třeba sladký. Já jsem jednou experimentovala, dávala jsem tam dokonce banán s čokoládou a dávala jsem to jako dezert suši, což bylo zajímavý. Chutnalo to dobře? Jo, chutnalo to moc dobře. Jsi ta řasa jako nikomu úplně nejela v tom, jakože ta kombinace s čokoládou. Byla to hodně velká kombinace chutí. Ano, ale připravují se taky kousky bez řasy. Ano. Že jo? A tam by to možná... Ano, určitě, určitě. To jsou takový vlastně ty nigiri, takové válečky. A to se vlastně připravuje bez té řasy, takže to se může udělat i na sladko a můžu tam dát různé taky variace všeho možného. Třeba Japonci tam dávají i omeletu takovou japonskou. To možná bychom teď mohli říct, že jsou dvě základní sushi, právě jedna, která je zabalená v té řase, je to tak? Jo, to jsou vlastně druhý sushi, jich víc teda, ale já bych řekla jenom ty tři základní. Nejdřív první jsou maki, tady ty připravujeme, ty nejzákladnější, potom jsou kalifornie neboli uramaki spíš, to jsou obrácené rolky, to znamená, že ta řasa je uvnitř a na povrchu je rýže. A buď Kalifornie se jim říká, protože tam je sezam na vrchu, anebo to můžeme dát na povrch lososa, cokoliv jako dalšího, čím to můžeme omotat. A bude to vypadat nějak zvláštně. A ten poslední druh, to je nigiri, a to je, jak jsem říkala, ten šulánek rýže, takový váleček, a na to se dá jako ryba, nebo cokoliv dalšího. Je spoustu variant. Takže pojďme točit. Máme to hezky nachystané, je tam ty ingredience, nebo je to v takových jako podlouhlých, jdeme tomu, jak to říct. Nevím, nejsem odborník na tvary, takže prostě máme okurku, máme sýr, dáme to doprostřed té rýžové plochy, vezmeme si tu podložku, takhle si uchytíme ty ingredience prstama, aby nám jako nevylezly a směřujeme ke konci té rýže. Takže takhle jedu, tak a tlačím, pořád tlačím, takhle si to
hezky udlachním. Ještě si takhle můžu vodou potřít tu řasu, aby se mi lépe slepila, a takhle to zase překryju. Mm-hmm. A zase tlačím, překryju a zase tlačím. A ona z toho vzejde taková krásná rolečka. Wow. Tak a až to je, tak stačí hned naříznout nebo ještě do ledničky nechat? On je lepší to nechat chvilku odležet, protože ta rýže se trošku vsákne do té řasy. Mm-hmm. Takže je to určitě lepší. A pak už jenom naříznout a je to. Přesně tak, přesně tak. Nechcete si taky zkusit? Ano, Zbyňa chce. Já to zkusím až u tebe doma, až ti to půjde, až budeš sushi master. Já přinesu fotky. A na jak dlouhé ty kousky by se to mělo nařezat? Co asi bude finish toho našeho povídání? Tak, tady to maky se dělá na nějakých cca 6 kousků, takže já si takhle mám nožík. Rozkrojím to na polovinu. Dám si k sobě, takhle, aby to byly, dejme tomu, nějak stejně dlouhé. Mm-hmm. Jsem viděla, že se prodávají takové šikovné sushi tyčinky, dokonce jako svačinky. Ano, ano, ano. A nebo ještě se prodávají takové kornoutky. A to se jmenuje temaki. Mm-hmm. To je takový kornoutek a já jsem třeba byla v Amsterdamu a tam to měli na každém rohu, že jste si vzala kornoutek a tak jako taková sovačinka. Mm-hmm. To je hodně příjemné. Taky mám od tam zkušenost. Tak máme barevný sushi. Super, my tak vám to určitě děkujeme, zabereme, to je moc hezký, ještě barevný, krásný a naším hostem byl, já si myslím, že to si můžu dovolit říct, sushi master. Děkuji. Petra Tománová, my děkujeme za přípravu sushi, hned si dáme. Já taky děkuji, dobrou chuť. Díky, děkujeme, nashledanou. A my po dobrém jídle půjdeme ke kultuře? Že by? Ano, dáme si další pochutinu, kterou bude kultura. Už jsme byli v Městském divadle a teď vás pozveme na program těch ostatních brněnských divadel.